Požární útoky, záchrana osob zhavarovaných vozů i následný požár. Tak takové byly oslavy 150 let od vzniku dobrovolných hasičů z obce Telnice na Ústecku. Sbor, který vznikl v roce 1873, se stal tehdy jedním z nejstarších na Ústecku a dnes se může pochlubit velkou základnou, která sází také na děti. Ostatně děti se aktivně zapojují do mnoha soutěží, včetně okresního kola hry Plamen nebo těžkých závodů TFA. Slavnostní setkání telnických dobráků se neslo ve znamení Dne záchranářů. Dorazila celní správa, záchranná služba, hasičský záchranný sbor Správy železnic s automobilovým jeřábem, ústečtí profíci se speciálním vyprošťovacím automobilem i celá řada gratulantů z okolních obcí, včetně dobráků z Mojžíře, Petrovic, Chlumce i německých kolegů z nedalekého Fürstenwaldu. O úvod slavnostního setkání se postaral starosta obce Jan Doubrava spolu se starostou okresního sdružení hasičů, čestným starostou sboru Františkem Kindlmanem a starostou sboru Michalem Zoulou. A já se ptám, co starosta okresního sdružení hasičů, který dobrákům Stelnice předal medaili svatého Floriána, přeje do dalších let. Sboru dobrovolných hasičů Telnice bych popřál hlavně hodně zdraví, protože zdraví je nejdůležitější. Přeju jim taky samozřejmě hodně štěstí, ale přeju jim co nejméně zásahů, přeju jim co nejvíce členů a co nejvíce práce s mládeží, protože ta je naše budoucnost. A pak už to jelo jako na drátkách. Požární útok předvedla přípravka, kterou vystřídali mladší, tedy děti od první do páté třídy. Ty také ukázali reálnou záchranu člověka z hořícího domečku, který následně uhasili. Starší děti pak nabídly své štafetové umění a přehlédnout nešlo ani patrně nejmladšího telnického hasiče, malého Tomáška, kterému ještě nejsou ani 2 roky. Jeho maminky se ptám, jaká byla její cesta k dobrákům. Jako dítě jsem chodila tak různě po vsi s kamarády ven a v pátek prostě všichni odešli na hasičák. No, tak jsem začala chodit s nima. A postupně, když už nebylo s kým závodit, tak jsem začala jako vedoucí s dětma a přitáhla jsem k hasičům svoji sestru, postupně k dospělým hasičům manžela. No a teď už s námi je i náš nejmenší 2letý syn. Součástí oslav byla také ukázka novodobé i historické hasičské techniky. V nádražní budově pak byla možnost prohlédnout si výstavu mapující úspěchy sboru. Zájemci si po celou dobu oslav nenechali ujít ani projížďku Škodovkou 120 z roku 1928. Ukázku práce se psy pak předvedla celní správa a chystala se i vyprošťovací ukázka. Bude nás čekat simulovaná dopravní nehoda 2 osobních automobilů, kde v jednom automobilu budou 2 zranění, v tom druhém bude lehce zraněný. Budeme to tady simulovat ve spolupráci s HZS Petrovice, který nám předvedou ukázku vyproštění a vystříhání vlastně těch zraněných osob z toho vozidla. Co dobráci rozstříhali, to také nakonec zapálili. A Feuerung to byl pořádný. O jeho likvidaci se postarali oslavenci a předvedli tak všem přítomným, jak jsou na podobné události připraveni. Ostatně s 2 roky starou Scanii s obsahem 9 kubíků vody, to byla brnkačka. Zdá se, že dobráci Stelnice na Ústecku mají vše. Šikovné děti, fungující výjezd i sbor, který má dnes 80 členů.
Nebo jim přece něco chybí? Ptám se starosty obce a zároveň dobráka, který je u sboru už téměř 40 let. Těch snů je několik, myslím si, že ale ten největší je to, aby jsme k tomu hezkému autu, který máme, měli ještě tu hezkou hasičárnu. To je ten sen i můj jako, jako hasiče hlavně, tak ať máme dostačující prostory jak pro jednotku, tak i pro ty pracky, které jste tady viděli.